báječné léto z Olomouc City. To je velká letní soutěž o 90 000 korun a další věcné ceny. Každý nákup nad 500 korun vás zařadí do hry. Cože, 90 litrů za 500? Potraviny, šperky, oblečení, knížky i sportovní výbava. Vše dává vyšší šanci na výhru. Jo, a koupím si polet kapusty. Užijte si léto a vyhrajte 90 000 korun. A ty prachy vyhraju já. Vaše obchodní centrum Olomouc City.